For sure, I got a hangover. Whoa, I got an empty cup. Pour me some more. Takže čau lidi, vítáme vás u našich závodů konňů a připravili jsme si dráhu i stáje a prostě takové, že prostě my s kámošem budeme tady závodit a ten, kdo to uběhne na rychlejší čas, tak ten bude mít medaili. Ukaž medaili. Medaile. Je, Myška, víš, co máš dělat. Takže se přesuneme na naše pole a každý má jiné brnění, takže nás poznáte. První tady bude závodit Alexandr a pak já. Teďka vám ukážem stáje a jak jsme to prostě udělali. Takže máme tady i našeho horsa připraveného, neboli koně. Tady je racehorse, on se na něho sedl jak inteligent. Takže tady je potrava, tady je obvyklá pšenice a tady jsou koňové a tady sedla. Což samozřejmě potřebovat nebudem, protože horse už máme připraveného. Tady je naše dráha. Tady je start. Tam se partí kůň. Tady. Takže teďka pojedem na ostru. Takže jedem. Takže teď jsme se přisunuli k jezdci Alexandrovi a ten tady pojede na svým koni. Čau, čau. Takže můžeme jet za 3, 2, 1, teď. Vede si hrozně dobře, zatím má 18 vteřin, prokličkovává mezi panáky, skáče, au. Jede, cíl, yes, krása, bylo to 37 vteřin. Oh yeah! Takže přesunuli jsme se ke mně. Mě poznáte, že mám oranžové brnění a vypadám jak trapa. Takže bychom mohli asi jet. Takže 3, 2, 1, go! Yes. Jump. Hodně. 15 sekund. Oh my god. Oh yeah. Blbý kůň. Kolik jsem měl? 34. Takže 34 sekund a versus 37, 48. Takže vyhrál jsem jenom o kuselínek a získala medaily. Takže si doplní. Takže přesunuli jsme se k jezdci Alexandrovi a bude druhé kolo. Aha. Takže můžeme odstartovat. Počkejte, já si vezmu stopky. Takže 3, 2, 1.
Super. Kličkujeme ty panáky. Neboli výmoly. Mezi výmoly. Řítíš se jako trak. Já už nevím, jak to bylo. Kličkuje, nechci. Zatím 20 sekund. Hop. Hop. Dělaj. 34, 76. Zlepšil se o... já nevím počítat. O 4 sekundy. Asi. Takže teď se přesuneme ke mně. Takže přesunuli jsme se teda ke mně a mohli bychom vyjet na to druhé kolo. 3, 2, 1, jedu. Kdy se? Teďka na něm nemám čas. Hop. Ježiš. Ach jo. Jaký drifter? Ne! Aha, škoda. Teda spíš štěstí. Ještě není na trati. Hop. You finish! Kolik? 35. Takže 35 vteřin. Horší, ach jo. Zhoršil jsem se. Takže teď bude třetí kolo, takže se přesuneme zase k Alexandrovi. Přesunuli jsme se k Alexandrovi. Takže a teď on pojede třetí kolo, to je to poslední. Takže 3, 2, 1, go, go, go! Projíždí krásně, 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 skládá básně. Našu, koze se dlámu. Hop. Ježiš. Já to říkám za toho koně. Krásných 29 sekund. Tak to bylo teda nádherné. Zapíšem 29. Nechci. Takže teď se přesuneme ke mně. Přesunuli jsme se ke mně a můžeme startovat třetí kolo. 3, 2, 1, jedu! Kličkují mezi výmoly. Co to je? Fojky. Taký pes. Taký plesnivý. Jak ty? Ježiš, byl si... Kdo je jsem chtěl dávat? Aha, já. Kolik mám? Ach jo. Jsem to projel. Já jsem to projel. S jakým časem jsem to projel? 35. Ach jo, 35 sekund. Takže přesuneme se k těm medailím. Takže o pár sekund vyhrál Alexander. Juhu! Šmejde. Nemáš, neumíš. A ty máš zase legoti, tak to říkáš. No ty taky. No nevadí. Takže prostě vyhrál Alexander medaily. Nic. Takže tohle je konec. A tak naschle. Vítám, nevím, dar.